Dík, ještě noc není, jak na je čumí. Dobře no. Čus, jsem se Šuvedejka, dneska už vidíte z dalšího Minecraftu s dalších zombíků, z další zombie apokalypsy a dneska lidi budeme konečně pokračovat dál v tom, co jsem vám říkal hned minule na konci. A to konkrétně v tom, že dneska si konečně uděláme teda nějakou tu turetu, protože už jsem tady teďko si udělal teda goldy, udělal jsem si prostě i nějaký tady tohoto sklo, takže už konečně můžeme vytvořit nějakou tu turetu a já jsem na to strašně zvědavej, jak to reálně dopadne, protože já prostě se modlím pro to, aby jsme nepotřebovali nějaký náboje do té turety, protože jestli jo, tak jsme opět totálně v řiti a já nevím, jak ty náboje prostě budu muset jít nějak jako to hledat, jak to udělat, no chápem se, bude to zase ještě strašně složitý. Takže doufám, že nic takového prostě potřebovat nebudem a nějak dneska si tu turetu teda vytvoříme. Pomalu, ale jistě potom samozřejmě zkusíme vyzbrojit i samozřejmě všechny villagery, který máme samozřejmě zavřený a necháme tady asi nejspíš všude jako pobíhat, i když tam koukám, jsou zase další zombíci, což je fakt jako úžasný, protože zase tady jdou po mně další, takže velká jako nádhera, jo, zase tady další zombí. Skvělý. Ještě někdo tam máme ještě jednoho. Takže pojď ty za tank. Vždycky, když najednou se objeví tank, tak vždycky jsem, jak to říct, otrávený z toho důvodu, že vždycky prostě musím do něj strašně dlouho flákat, než on prostě umře. Tépe tak naprd vždycky, já se vždycky až naštvanej, no, chápem se. Pojďme se do toho vrhnout, ani nevím, kam tu hodíme. Možná bych to viděl, že bych ji hodil někam asi sem do těch míst, že by to bylo prostě nějak ve středu města, ve středu prostě té naší oblasti. A hlavně, aby to bylo hlavně blízko i takhle hezky u mě. A potom bychom třeba někdy zkusil udělat i nějakou další, třeba bychom ji dělali někam tam dozadu a nějak to tady prostě dál opevnit, no prostě rozumíme si. Takže asi tak lidi, na začátek, než se do toho vrhneme, samozřejmě pokud se vám bude velký líbit, hoďte určitě like, jak to znáte, a jdem se do toho vrhnout. Pokud chceme udělat centrinu, tak teda potřebujeme tady ten Reinforced Block of Iron, který vytvoříme pomocí tady tohoto Universal Block Reinforceru, což je asi nejspíš nějaký nástroj, pomocí který vlastně můžeme udělat právě nějaký ten blok. Na to potřebujeme laser block, ten uděláme pomocí glass paneu a klasického prostě nějakýho, asi můžu jako asi použít jakýkoliv stone, koukám asi všechno cokoliv, ale musí to být asi, asi to musí být fakt stone, takže já si dám vypálit asi nějaký kobl, konkrétně teda vlastně stačí 7, že jo, logicky, takže takhle úplně v pohodě stačí, nebudu si jich dělat daleko víc, než bych potřeboval. Potom na to potřebujeme teda redstone blok, ten už máme připravený a ještě co tam teda konkrétně bylo, já teďko se osobně přiznám, že vůbec nevím, co tam ještě předtím bylo, jasně ten glass pane, tak já jsem glass pane teda udělám hezky takhle, pardon, takhle, jasně, máme teda krásných 16, takže do budoucna aspoň jsme připraveni taky. Počkáme, jak se mi to teda vypálí. Máme takhle hezky udělaný ten stone, přemýšlím, já teď to dám asi do háje, pak si to když tak vezmeme zpátky a pojďme to teda hezky vycraftit. Dáme to takhle, sem teda hodíme takhle krásně ten vypálený stone a jenom ten jediný redstone blok. Takže máme ten laser blok, který jsme teda potřebovali a teďko potřebujeme teda vytvořit už jenom tuhletu věcičku, takže potřebuju glass, dva redstony, jeden stick, ten myslím, že nemám vůbec, takže ten si ještě musím taky přetvořit. Problém byl lidi, že nemám ani dřevo, já mám teďko tady zase na mě zase zautočili zombíci, to je fakt jako úžasný, takže jsem zase nějak jako něčím infikovaný a krvácím, no to je fakt úžasný. Ok, tak v tom případě, teďko si to teda vytvořím v rychlosti, ať to teda stíháme, jdem to teda nějak jakože vytvořit, takže já potřebuju, já už nevím, jak to vypadalo, myslím si, že asi takhle nějak, že jo, tady byla takhle ten stick, redstony byly tady a ten laser block, jo, ale Universal, mám to, nice, konečně. A teďko mi akorát řekni, jak to ale funguje. Já potřebuji teda ty iron ingoty, nebo ty bloky dát právě tady takhle asi nejspíš do toho, ale teda jako nevím vůbec jak, takže já dám pravý tlačítko, hodím to takhle do toho, ha, proč se nic neděje, vidíte to, jako, počkej, já jako nevím, oh, jo, takhle, o hustý, no dobrý, tak jsem to tím pádem získal a máme to, tak skvělý, tak to bylo jednoduchý, jednodušší, než jsem si teda myslel, v tom případě, tohoto samozřejmě můžu dát do háje, to nevím, proč tady vůbec jako, jako máme, poisonous potato, kdo by to chtěl, teďko mi jaká jenom řekni, co teďko dalšího teda ještě potřebuju, portable radar, ten se dělá pomocí redstone torčky, redstone a pak samýho ironu, jasně, takže redstone torčku, tu si v podstatě v rychlosti uděláme, jednoho redstone a jinak samýho ironu, easy, takže portable radar máme taky vytvořený, dva irony, jeden dispenser, jasně. Tak, dispenser mám teda taky vytvořený. No a teďko už to jenom nějak teda dát dohromady. Jasně, mělo by to být úplně totálně v pohodě easy. Tohle to je takhle ve spot. Dispenser jde tady takhle hezky nahoru. Tady dáme teda ty dva redstony a už jenom dva irony a máme to vytvořený. Máme krásnou centrinu. Je! Yeah. Tak schválně pojďme tady teda rovnou instantně teda položit, hele. Tada, cože? Jo, takhle. Ono to je teďko v modu kamufláž, že jako v podstatě nepoznáš, že
nějaká ta tureta je tady. Zajímavý. Okay, tak pojďme to vyzkoušet. Já tady schválně zkusím nahnat nějakého zombíka ke mně. Počkej, co to slyším? Ne! Počkej, oni se dostali dovnitř? To si děláš ze mě srandu, že oni se ty zombíci dostali dovnitř a moji všichni villageři umřeli? To mi neříkej. Jestli všichni villageři... Ono to fakt střílí. Počkej, jestli se všichni villageři dostali ty zombíci dostali dovnitř a villageři jsou mrtví. No tak já budu totálně naštvaný. A nevím jako jak zase sakra si budu dělat tej... No já tam nikoho nevidím. To si děláš ze mě legraci, ne? Takže v tom případě já vlastně nemám zase žádný villager, já nemám jak je právě teďko jako zase obrnit, rozumíme si. Jak se sem sakra dostali ty zombíci? Když tady nic zničenýho není, já tady na to koukám, tady je jeden blok a to je všechno. Kámo, tady nikdo není? Co se stalo? Já pak reálně vůbec nevím, ale mě Iron Golem je úplně skoro celý zničený. Kámo, co se tu stalo? Tak tohle to mě fakt jako reálně štve. Jako vás by to nenaštvalo, když byste se tady prostě takhle úplně, řeknu to jednoduše, srali s tím, abyste tady měli prostě rodinku villagerů a najednou z něčeho nic se prostě úplně despavnou. No, to je fakt skvělý, no. To je fakt jako úžasný. V tom případě, já tady teda rozdám asi víc těch turet. Uděláme jich teda asi daleko víc. Myslím si, že by to být pro mě problém neměl, protože máme těch iron ingotů opravdu hodně, takže můžu udělat ještě minimálně třeba dvě. Hele, teď bychom měli být úplně v pohodě, jako schopný to tady prostě obrnit. Takže najít mám teda další sentrinu, tu druhou teda hodíme, kam bychom ji mohli hodit? Já bych ji hodil někam kousek prostě od nich, od těch villagerů, kde prostě oni budou. Takže možná bychom to mohli hodit teda tady a on neustále to teda bude aspoň střílet po těch zombíkách, ať už prostě se budou přibližovat, odkud se budou přibližovat, že jo. Takže hodíme ji teda asi sem, ještě by to teda chtělo hodit asi na 100% jednu turetu třeba tady a pak by to chtělo jednu hodit tady ještě z téhletý strany a podle mě by to mělo být úplně kompletně obrněný, jo, celý ten barák. No a pak začneme zase znova s obnovou villagerů, protože to je úplně šílený, takže potřebuji ještě další dvě turety. Úžasný. Tak dobrý, mám teda ty další dvě turety hezky vycraftěný, tak doufejme, že už to tentokrát teda zabere, takže jednu hodíme teda někde tady na ten roh, jak jsem říkal. Vidím to jednoduše, hodil bych ji někam sem, aby když tak ta tureta mohla střílet právě přesně sem tady do té uličky, protože jste viděli několikrát, že tady v té uličce ty zombíci neustále prostě tam jako čumějí a chodí k tomu, takže prostě nikdy nevíte, prostě radši to hodíme takhle k tomu. A pak hodíme teda jednu tu sentrinu asi někam teda sem, do těch míst, asi sem, a ten strom dáme do háje, protože on by přes něj samozřejmě nestřílela ta tureta. No a nicméně, takhle by to mělo být podle mě úplně na pohodu obrněný ten barák. Takže bychom se teda mohli pomalu, ale jistě tady nějak jakoby vrhnout do rozmnožování zase villagerů. To je fakt jako skvělý, to prostě se mi jako strašně chce zase, když já jsem v podstatě tady předtím rozmnožoval jak sviň a zase mám úplně totální nic tady, takže kdo by to nechtěl, že jo, logicky. Myslím si, že asi takhle to úplně v pohodě stačí, zatím to jako víc jako nějak jako ničit ten strom ani nemusím, maximálně tak jako ještě jeden tenhle ten. Jednu tu vrstvu, tu ještě asi možná taky zničím. Mě ještě teďko tak jako napadlo, jestli náhodou jsem neměl tu turetu. Můžu nějak jako sebrat? Co? Oh, počkej, já takhle můžu mít ty mody. Agresivní, always active attacks hostile mobs and players. OK, možná bychom mohli dát takhle tu agresivní. Dáme agresivní mod lidi? Hele, tady se zase střílí. Má střílí tamhle po nějakým zombíkovi, hustý. Tak ale to je hustý, že prostě aspoň takhle po nich krásně jako útočí. Znamená to, je teda tank zombík, jo. A ze dvou stran zrovna útočej, nice. To je paráda, za to jsem rád. OK, tak já teda nastavím teda taky nějaký ten agresivní mod, hezky. Máme agresivní mod nastavený, kde jsem tam teda prošel, to jsem asi možná neměl, jako takhle. Tak dáme si agresivní mod tady taky. Jako, zatím to vypadá být v pohodě, jo? Já bych to asi takhle nechal, jenom jsem chtěl říct, že ten turetu jsem měl asi nejspíš ještě možná jako takhle přesně, tady do tohohle místa, protože aspoň by to střílo tady, když tak z té strany ještě, ale bohužel to asi nejspíš nejde jako vyndat zase ta tureta, no, jako nevím, ha, jde to, tak dobrý, hele, tak já jí dám tím pádem, sem, jo, nice, si myslím. Tak dobrý, jako ten barák mám úplně kompletně obrněný, vlastně když přijde nějaký zombík, tak vůbec nemá šanci. Vidíte to sami, že prostě oni ho úplně, ty turety úplně v pohodě se třesou. Dokonce i tank zombíka tady se s ním prostě pohrávají obě dvě z obou stran a úplně na pohodu. A je to easy. Tohle se mi začíná fakt jako hodně líbit. Konečně to tady máme nějak hezky obrněný. Nicméně já tohoto budu muset udělat kompletně, ale úplně totálně všude po celé vesnici. Nejlépe to udělat úplně totálně na všech hranicích, aby prostě ty zombíci se ani k tomu jako nepřiblížili, ale samozřejmě to musím rozmístit ty turety i
jít všude možně po té vesnici, aby vůbec jako i se nespawnovali vevnitř, chápem se, prostě občas jako se to stane, že se prostě jenom objeví vevnitř, což je pěkný humus, jako třeba tady, že jo, to úplně totálně jako zbožňuju, že najednou si nic nejistý, prostě spavnul zombík, takže Tureto, podej si ho, pé, díky moc. Takže ty Turety tady budu muset ještě nějak rozestavit, ale to si ještě tak nechám potom dát do pozadí videjka. Nicméně, já teďko si teda asi lidi teda givnu zase, bohužel, dvě vajíčka teda s těma villagerama, tady tím pádem můžu už nechat otevřený asi dveře v tom případě, což je taky super. Prostě začneme zase znovu teda jako tady s budováním naší krásné rodinky. Prostě musíme to tady nějak jako začít zase budovat. A doufám, že ten náš tady krásný Iron Golem, ten se snad opraví ty krásy, jestli ne, tak to je hodně špatný. No já nemám se žádný irony, tak to už asi teďko nedám, no. Dobře, tak já jdu na ty nerdy villagery. Takže mám teda krásně tyhle ty dvě vajíčka, jako vždycky, jako minule. Nádhera. Krásně máme tady takhle hezky spavnutý. I když já spíš ještě přemýšlím o tím, že možná je tady ještě jako nebudu pouštět. Z toho důvodu, že ještě to nemám obrněný úplně kompletně teda všude. Protože nicméně tam se třeba, jo, ale víte to, tam se teďko spavnul houf zombíků. Ty krásu a těch tam je. Ty je docela jako šílený, teda to se teda trošku jako obávám toho, že ty turety to nesvládnou. Takže nebudu to radši ještě riskovat, ještě necháme hezky tady rozmnožovat vevnitř. A potom samozřejmě je teda necháme jít ven, jo, prostě pak je uvolním, nebojte se. Dobře, tak hele, já vezmu teda nějaký chleba, tady máš chlebík. Ty pojď sem, počkej, možná už k sobě půjdou, nejdou k sobě už, ne, tak tady máš chleba taky, kámo, jo. Ty ho nechceš, ty se nechceš se svým kamarádem rozmnožovat, co, vem si chleba, díky, tak a mohli byste udělat dítě. Máte nahoře postelí habaděj, tak šup, musíte to nějak zvládnout. Okej, a díky, ještě noc není, jak na je čumí. Dobře, no. Ještě noc není a oni už jdou chrnět, to je šílený, hej. Proč radši si ne to, vážně jsem mu to sebral. To je zmetek. Okej, no tak tady máš taky chleba, hele jo. Nech mu to. Dobrý? Ne, jdou chrnět. Dobře, tak já jdu chrnět s váma. Co, hoši? Bude dítě, nice. Tak konečně tady bude aspoň další villager hezky do skupinky. Jo, mají kolem sebe srdíčka, protože možná jsem byl kolem u nich hrozně blízko, tak jakože jim to třeba vadilo, nevím. Ha, malej, už tam je prcek, nice, super, díky. Tak jo, máme prvního prcka. Takže můj další úkol na rozmnožování, tak pomalu, ale jistě teda funguje, no tak jsem zase jak na jednu stranu docela rád. Takže super, to bylo bychom měli teda nějak pořešený, nějak se to teda musí zase začít takhle hezky obydlovat. A jako zatím to je v pohodě, jako ty moje sentry krásně plnějí úděl, který jsem teda chtěl, aby se zvládl tady. Jo, pozor, už zase nějaký další týpek, takže hezky se večko takhle hezky zajdu, hezky k turetě a hezky mě ochraňuj. To se mi, cože? Jaký fast zombie? Jich tam nikdo nebyl. Hello. No to je úžasný, no. Lidi, já vidím to jednoduše. Dneska možná bude trošičku kratší díl z toho důvodu, že prostě mám to, co jsem prostě dneska chtěl udělat. Je tam ten mini zombík, jak rychlej, tepe šílený. Mám dneska to, co jsem. Cože? Mám dneska prostě to, co jsem chtěl dneska udělat, takže doufám, že se vám video líbilo. Pokud dáte like a příště budeme pokračovat v tom, že bychom teda si tady teda ozbrojili ty naše villagery, teda pokud už tady bude teda dostatek, a že bychom teda zkusili jít teda do nedru, protože ten nedr, ten mě fakt tady strašně zajímá, jak bude udělaný. Uvidíme, jak to dopadne. Tak se zatím mějte a čus.